Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný dobrý den. Omlouvám se za malé zpoždění se začátkem vysílání. Vítám vás u našeho zpravodajského pravidelného pořadu Geopolitan. No a hned přejdeme k dnešním zprávám, protože jsou velice zajímavé a hlavně aktuální. Tusk chce s Petrem Fialou představit nový migrační plán. Polsku a České republice se nelíbí uzavření německých hranic. Na středečním společném zasedání české a polské vlády ministři diskutovali o společném postupu v oblasti migrace a o spolupráci v rámci Evropské unie. Premiér Petr Fiala na tiskové konferenci s polským protějškem Donaldem Tuskem zdůraznil, že, cituji, musíme být asertivnější v přístupu ke třetím zemím. Tusk, který plánuje v sobotu představit dlouhodobou migrační strategii své země, se s Fialou shodl na potřebě udělat v otázce nelegální migrace více. Fiala konstatoval, že Česko a Polsko mají jasná a shodná stanoviska k problematice nelegální migrace a sdílejí podobně negativní pohled na zavádění dlouhodobých kontrol na vnitřních hranicích EU. Cituji, zavádění dlouhodobých kontrol na vnitřních hranicích EU není dlouhodobým nástrojem pro řešení nelegální migrace, uvedl Fiala. No a dodal, že takové opatření logicky netěší podpoře občanů a směřuje proti ideji evropské integrace. Premiéři také vzpomněli na nedávnou spolupráci při zvládání důsledků povodní. Obě země chtějí nastavit ještě přímější formu komunikace při živelných pohromách, to řekl Fiala. No a Tusk poděkoval českým pilotům vrtulníků, kteří pomáhali na polském území a dodal. To, co se společně snažíme dělat, je bilaterálně, tak v Evropě je nejlepší ukázka toho, jakým způsobem se dá budovat mezinárodní i mezistátní bezpečnost. Dalšími společnými prioritami obou zemí jsou nepřekvapivě podpora Ukrajiny a prevence ruské expanze v Evropě. Citát, jsme také země, které vědí i na základě své historické zkušenosti, že nesmějí Rusku dovolit, aby jakkoliv expandovalo a rozšiřovalo svůj vliv směrem do Evropy. To prohlásil Fiala. Obě země mají obdobné zájmy také v otázkách konkurenceschopnosti Evropské unie. Fiala se dotkl i přeshraniční spolupráce a dopravní infrastruktury. V pátek se začne stavět poslední úsek dálnice D11, která propojí Česko a Polsko a má být hotová do konce roku 2027. Setkání české a polské vlády proběhlo v tradičním formátu mezivládních konzultací, které se konají nezávisle na politických stranách, které momentálně vládnou v obou zemích. Fiala zdůraznil, že, citát, ukazuje to hluboké přátelství mezi oběma zeměmi a velkou míru spolupráce mezi našimi sousedskými státy. Aktuální setkání bylo nejrozsáhlejší dosud s účastí 26 členů vlád obou zemí, což svědčí o zájmu o společná témata a plán je společně řešit. Česká vláda pořádá pravidelná jednání také s ukrajinským či izraelským kabinetem. V případě Slovenska letos v březnu konání mezivládních konzultací pozastavila kvůli rozdílným názorům na klíčová témata zahraniční politiky, samozřejmě zejména ve vztahu k Ukrajině. Vrátíme se zpátky k té migraci, protože španělský premiér Pedro Sánchez chce uspíšit začátek platnosti a nového migračního paktu v Evropské unii na léto příštího roku. Podle agentury EFE a AFP to řekl při včerejší diskuzi v parlamentu.
No a Španělsko letos zaznamenává silný nárůst počtu přicházejících migrantů a vláda kvůli tomu čelí ostré kritice ze strany pravicové opozice. Vláda chce urychleně relokovat migranty do jiných států Evropské unie. A já jen připomínám, že Fiala prohlásil, že v této otázce musíme být asertivnější, a to v přístupu ke třetím zemím. Pojďme na další zprávu. Nyní se podíváme na Slovensko. Střelba na premiéra totiž podle soudu není terorismus. Nejvyšší soud nevidí v atentátu na Fica terorismus. V případu květnového atentátu na slovenského premiéra Roberta Fica nevidí tamní nejvyšší soud terorismus. Tříčlenný senát soudců k tomuto závěru dospěl minulý měsíc, jak informoval portál Aktuality.sk. Podle soudu sice obviněný 71-letý básník a spisovatel Juraj Cintula z Levic do vazby patří, ale orgán nesouhlasí s právní kvalifikací, podle které je stíhán právě za terorismus. Soud je přesvědčen, že o terorismu lze hovořit, pokud z důkazu vyplývá, že pachatel provedl svůj čin s úmyslem donutit vládu státu, aby něco konala, opominula nebo tolerovala. Dle soudu se vyšetřovatelům ani obžalobě nepodařilo najít natolik přesvědčivé důkazy, aby atentát v Handlové z letošního května bylo možné bez jakýchkoliv pochybností za terorismus označit. Policie zpočátku případ vyšetřovala jako pokus o vraždu. Na teroristický čin byl překvalifikován necelé 2 měsíce po střelbě. Podle soudců není možné určit, na základě čeho byla tato změna provedena. Ve svém usnesení podle portálu napsali, že jediné odůvodnění takového postupu naznačila prokurátorka. Prokurátorka argumentovala tím, že psal dopisy své manželce, v nichž uváděl, že útočil na předsedu vlády, cituji, protože nesouhlasil s celkovou politikou kabinetu s cílem zastavit jeho působení a tím zastavit činnost vlády a učinit ji nefunkční. Nejvyšší soud po prostudování spisu dospěl k závěru, že prozatím prokurátorkou uváděná tvrzení z trestního spisu nevyplývají. Soudci mimo jiné poukázali i na pasáž z jednoho květnového dopisu, kde útočník napsal: zdá se, že ten nejhorší evropský jedáš je na tom dobře. Teď se vláda schovala do zlatých paláců. To je ten nejhorší scénář. Dal jsem Ficovi milost, měl být jen na invalidním vozíku. Konec citátu z Cintulova dopisu. V jiném listu ale uvedl, opět cituji, vždy jsem měl ten názor, že arrogantního revanšistu bylo třeba zastavit. Soud z těchto dopisů vyvodil jiný závěr než prokurátorka a dospěl k názoru, že útok byl poháněn osobní nenávistí vůči Ficovi. Portál také upozornil, že změna právní kvalifikace na terorismus ovlivnila i další související případy. Policie například začátkem tohoto měsíce obvinila prvního člověka ze schvalování terorismu. Starší muž souhlasil v internetovém vysílání se střelbou na Fica a vulgárně o věci hovořil. Dosud policie podobné incidenty stíhala jako schvalování trestného činu, za což hrozí mnohem nižší trest. Rozhodnutí soudu ale neznamená, že policie a prokuratura nemohou dále hledat důkazy, které by potvrdily závěry o spáchání teroristického činu. Z rozhodnutí o vazbě nevyplývá ani to, že by prokurátorka a vyšetřovatelka nyní museli měnit právní kvalifikaci skutku. Soud nepochyboval, že podezřelým je právě důchodce z Levic a že existují důvody pro vazební stíhání, jak dodal web Aktuality.sk.
Většina členů výboru rozhodla, Tomio Okamura má zaplatit pokutu za urážlivé výroky. Líder SPD Tomio Okamura má zaplatit pokutu 20 000 korun kvůli tomu, že přirovnal místopředsedu sněmovny Jana Bartoška z KDU-ČSL k novodobému Hitlerovi. O sankci rozhodl sněmovní mandátový a imunitní výbor, jak uvedly jeho předsedkyně Helena Válková a místopředseda Pavel Staněk. Okamura se hodlá proti verdiktu výboru odvolat v plénu sněmovny. Podle Bartoška zvítězila slušnost. Výbor podle Válkové uznal za disciplinární provinění dva Okamurovy výroky vůči Bartoškovi ze začátku května, kdy dolní komora projednávala návrh vládní koalice umožnit českým občanům v zahraničí hlasovat poštou, známe pod pojmem korespondenční volba. Okamura při té příležitosti prohlásil, cituji, v minulém volebním období mě chtěl politicky zlikvidovat. Takový novodobý Hitler je to taky, jako jo. Mně tak připadá vždycky ta jeho dikce. A mě třeba voliči píšou často, že ještě knírek dát a je to jako úplně ta dikce. Dále Tomio Okamura prohlásil. No neuvěřitelné, co vy jste za člověka. Podrazák nejvyššího kalibru, normálně, já v podstatě neznám tady lidsky horšího člověka než jste vy. Je to tak prosté. Výbor může v disciplinárním řízení uložit peněžitý trest do výše jednoho poslaneckého platu nebo omluvu. Omluvu výbor neuložil, protože Okamura opakovaně veřejně deklaroval, že se neomluví. Staněk k tomu poznamenal, cituji, debatovali jsme o možnosti uložení obou disciplinárních opatření. Naprosto racionálnější nám přišlo uložit pokutu, než téměř možná nevymahatelnou omluvu. No a jaká byla reakce Tomia Okamury? Okamura k rozhodnutí výboru uvedl, cituji, vládní koalice, která má většinu v mandátovém a imunitním výboru, se rozhodla zneužívat orgány sněmovny a kriminalizovat opozici. Dodal, že bránil voliče SPD, když je Bartošek dříve podle něho urážel. Odvolám se do pléna sněmovny a vyzvu pana Bartoška, ať se omluví, avizoval šéf SPD. Znovu zdůraznil, že Bartoška neoznačil za Hitlera, ale přirovnal k němu poslaneckou dikci. No a Bartošek reagoval na situaci slovy, že tento výbor jasně řekl, jaké chování a sprostotu nebude při jednání sněmovny tolerovat. Poukázal na to, že se tehdy nemohli proti Okamurovým vyjádřením bránit, protože řídil schůzi. Doplnil, že výši peněžitého postihu respektuje a vítá, že se případ dostane na plénum. Citát: urážky, hrubost a sprostotu nemůžeme lhostejně přecházet. No a Okamura také podotkl, že výbor vyzval k uložení maximální pokuty, která by podle něho mohla jít prostřednictvím rozhodnutí vlády na dobročinné účely. Bartošek k tomu poznamenal, že plénum může sankci i zvýšit. V tomto volebním období se výbor zabýval už několika podněty kvůli chování či výrokům poslanců na plénu. Disciplinární řízení ale v předchozích případech ani nezahájil. Předloni v říjnu například výbor nezahájil řízení s Tomio Okamurou, který čelil podnětu za výroky vůči předsedkyni dolní komory Markétě Pekarové Adamové z TOP 09. Loni v březnu výbor odložil podnět poslanců ANO vůči ministryni obrany Janě Černochové a v květnu dvojici podnětů Bartoška na předsedu opozičního hnutí ANO Andreje Babiše. A nyní se podíváme do Evropské komise, nebo na Evropskou komisi, protože ta opět řádí jak černá ruka. Ursula von der Leyen se opět opřela do Viktora Orbána. Maďarská politika vůči Rusku a Číně v očích Ursuly von der Leyen představuje bezpečnostní riziko.
Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen ve svém ostrém projevu kritizovala maďarskou politiku vůči Rusku a Číně, označujíc je za bezpečnostní riziko pro evropskou bezpečnost. V debatě s maďarským premiérem Viktorem Orbánem v Evropském parlamentu ve Štrasburku si von der Leyenová vzala na mušku neochotu Budapešti připojit se k partnerům EU při pomoci Ukrajině proti ruské invazi a její rozhodnutí posilující vazby s Moskvou a Pekingem. Citát. Svět byl svědkem zvěrstev ruské války. Přesto se stále najdou lidé, kteří z této války neviní útočníka, ale napadeného. To řekla von der Leyenová. Dále dodala, citát, stále se najdou lidé, kteří z této války neobvinují ruského prezidenta Vladimíra Putina z touhy pomoci, ale ukrajinskou touhu po svobodě. Tak se jich chci zeptat, zda by někdy obvinovali Maďary za sovětskou invazi v roce 1956. No a Orbán, ten reagoval na projev von der Leyenové s tím, že ho doslova překvapil a odmítl jakoukoliv paralelu mezi neúspěšným maďarským povstáním proti sovětskému útlaku v roce 1956 a ukrajinským bojem za obranu svého území. Zopakoval svou výzvu k příměří na Ukrajině. Orbán, který je u moci od roku 2010 a jehož země v současné době vykonává půlroční rotující předsednictví Evropské unie, se opakovaně dostal do střetu s evropskými institucemi kvůli obavám, že podkopává demokratické normy v Maďarsku a usiluje o úzké vztahy s Ruskem a Čínou mimo politiku Evropské unie. V červenci Orbán vyvolal poprask, když se během maďarského předsednictví vydal na cestu do Moskvy a Pekingu, kterou maďarská vláda označila za mírovou misi, aniž by ji koordinoval se svými partnery z EU. Von der Leyenová kritizovala maďarský program zmírňující vízová omezení pro Rusy a Bělorusy a dohodu mezi Budapeští a Pekingem, která umožňuje čínským policistům hlídkovat v Maďarsku společně s jejich maďarskými kolegy. Citát. Jak je možné, že maďarská vláda zve ruské občany do naší unie bez dodatečných bezpečnostních kontrol? Tím se nový maďarský vízový režim stává bezpečnostním rizikem nejen pro Maďarsko, ale pro všechny členské státy, jak uvedla. Já tady do toho jenom vložím takovou vsuvku. Za prvé, Česká republika například před několika lety podepsala s Německem dohodu o tom, že i německá policie může bez předchozí domluvy a souhlasu působit na území České republiky. To za A. A za B. Pokud tady Leyenová hovoří o nějakých bezpečnostních rizicích, tak je naprostým faktem, že bezpečnostní riziko pro Evropskou unii více představují ilegální imigranti, kteří sem jsou za maximální podpory Evropské komise, tedy na území Evropské unie, importováni. Vidíme například dění v Německu. Pokračuji dál. Ursula von der Leyen dále dodala, jak je možné, že maďarská vláda dovolí čínské policii působit na svém území? To není obrana suverenity Evropy, to jsou zadní vrátka pro zahraniční vměšování. Von der Leyenová také poukázala na přetrvávající závislost Maďarska na ruské energii poté, co řada zemí 27 člené EU v reakci na ruskou invazi tuto závislost snížila. Ne zrušila, snížila.
Citát, jeden členský stát právě hledal alternativní způsoby nákupu fosilních paliv z Ruska. Rusko opakovaně prokázalo, že prostě není spolehlivým dodavatelem. Na to už se nelze vymlouvat. Kdo chce evropskou energetickou bezpečnost, musí k ním především přispět. Uzavřela Ursula von der Leyenová svůj projev. No a jaké jsou české reakce na projev Viktora Orbána? No tak v návaznosti na středeční vystoupení maďarského premiéra Orbána v Evropském parlamentu se na české politické scéně objevily rozmanité reakce. Ondřej Kolář, Stop 09, označil Orbánovu neochotu pomáhat Ukrajině za neprospěšnou pro Evropu a varoval před paktováním s Putinem a puštěním ruských agentů přes Maďarsko. Podle něj je slabina naprosto viditelná, posilující vliv extremistů, kteří pro peníze a vlastní zisk neváhají škodit. No a dále dodal, že Orbán svojí politikou ničí Maďarsko, maďarskou společnost a škodí Evropě. Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL se přidal ke kritice a upozornil, že Orbánovo chování dlouhodobě podrývá jednotu Evropské unie, zejména v otázce podpory Ukrajiny ve válce s Ruskem. Tomáš Zdechovský rovněž zdůraznil, že maďarské předsednictví je proti tomu minulému mnohem slabší. A připomněl, že Orbán dostal svými postoji Maďarsko na okraj Evropské unie. Europoslankyně Markéta Gregorová z Pirátské strany se vyjádřila k Orbánově snaze o smířivější rétoriku, přičemž kritizovala jeho postoje k zelené transformaci a migraci. Citát. Pobavilo mě, že se dle svých slov obává homofobie, kterou by uprchlíci měli způsobovat. Přitom je to právě jeho vláda, která vytváří homofobní zákony, uvedla Gregorová. No a také připomněla zákazy knih pro mladistvé s LGBT tématikou. Na druhé straně se někteří čeští europoslanci Orbána zastali a kritizovali projev předsedkyně Evropské komise. Klára Dostálová za ANO označila jednání s Orbánem za ostudné zneužití Evropského parlamentu pro osobní útoky a lacinou propagandu. Podle ní se jednání zvrhlo ve frašku místo věcné diskuze o prioritách předsednictví. Kateřina Konečná z KSČM hájila Orbánův projev, ve kterém představil program maďarského předsednictví a mluvil o důležitých problémech Evropy. Upozornila na to, že Ursula von der Leyenová spolu s předsedy frakcí EP a většiny dalších řečníků místo možných řešení reálných problémů zneužili tuto příležitost ke kopnutí Maďarska za jejich suverénní a odlišný přístup k politice Evropské unie. A nyní jdeme na naprosto nejaktuálnější téma, protože Zelenský v Berlíně představí v uvozovkách vítězný plán. Mluvili jsme o tom včera i převčírem. Zelenský počítá s ukončením války nejpozději v roce 2025. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský přijede v pátek do Berlína, kde se setká se spolkovým kancléřem Olafem Scholzem a spolkovým prezidentem Frankem Walterem Steinmeierem. Návštěva amerického prezidenta Joe Bidena v Německu byla však zrušena. Zelenský plánuje během své návštěvy představit svůj vítězný plán, který si prohlédl s Bidenem v New Yorku. Před oznámením Zelenského návštěvy odložilo americké velení zasedání kontaktní skupiny pro Ukrajinu, které mělo proběhnout na letecké základně Ramstein. Kontaktní skupina zahrnuje 50 zemí, které podporují Ukrajinu v jejím obraném tažení proti Rusku.
Na plánovaném setkání se mělo zúčastnit asi 20 hlav států a vlád, včetně francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, britského premiéra Keira Starmera a kanadského premiéra Justina Trudeau. V tuto chvíli není jasné, zda se summit uskuteční a zatím nejsou známy žádné náhradní termíny. No, dnes, protože to je zpráva ze včerejška, dnes se již rozhodlo, že tato schůzka nebude, ale my se k tomu dostaneme. Mluvčí spolkového ministra obrany naznačil, že existuje přání uspořádat v říjnu alespoň setkání na úrovni ministrů obrany. Mezitím papež František plánuje přijmout Zelenského na půlhodinovém setkání, které se uskuteční v pátek. Naposledy se oba setkali v červnu u příležitosti summitu G7 v Apuli. Cesta prezidenta Zelenského přichází ve svízelné době pro Ukrajinu, protože ta čelí nedostatku vojáků a nedostatku zbraní. Podle Zelenského však situace na bojišti nabízí možnost ukončit válku nejpozději do roku 2025, tedy do konce tohoto roku. Cituji, v říjnu, listopadu a prosinci máme šanci posunout věci směrem k míru a trvalé stabilitě. To řekl na summitu Ukrajina, jihovýchodní Evropa v Dubrovníku, jak informuje německý mainstreamový deník Die Welt. No, a my si v další zprávě řekneme, co se za tím vítězným plánem skrývá, jak by mělo být tohoto vítězství dosaženo a co by se mělo v říjnu, listopadu a prosinci dít. A bohužel už zde musím prozradit, že slova ve včerejším vysílání, který pronesl pan docent Valenčík, byla naprosto pravdivá. Jdeme na další zprávu. Zelenského vítězný plán spočívá v užití raket dlouhého doletu proti Rusku. Povolení použití dalekonosných zbraní je na jednotlivých spojencích. Šéf NATO Mark Rutte ve čtvrtek 10. října, tedy dnes, prohlásil, že povolení k využití dalekonosných zbraní je na jednotlivých spojencích. Tato slova pronesl po jednání s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským a britským premiérem Keirem Starmerem. Oba státníci se shodli na tom, že válka s Ruskem se nachází v kritickém bodě. Ukrajině dochází vojáci i zbraně. Zelenský během setkání vyjádřil přání, aby Západ dodal Ukrajině rakety dlouhého doletu a další podporu, čímž by se pokusil změnit rovnováhu na bojišti. Starmer zdůraznil důležitost trvalého odhodlání podporovat Ukrajinu a uvedl, že to byla příležitost projít plán a promluvit si detailněji. To je ten plán. To je ten plán, mírový plán, nebo vítězný plán, který má Zelenský. Dotáhnout na Ukrajinu zbraně dlouhého doletu, který můžou nosit i jaderné zbraně, a v říjnu, listopadu a prosinci bombardovat těmito zbraněmi Rusko. To je ten plán. Starmer zdůraznil důležitost tedy trvalého odhodlání podporovat Ukrajinu a uvedl, že to byla příležitost projít plán a promluvit si detailněji. Toto prohlášení ukazují na jednotný postoj Západu k posílení ukrajinské obrany. Ukrajinský prezident v současnosti cestuje po Evropě, aby získal podporu od spojenců. Ve středu se účastnil summitu v Chorvatsku, kde propagoval svůj plán vítězství. Jak řekl Zelenský v Dubrovníku, není důležité, jestli plán vítězství Putin přijme nebo ne. Důležité je získat podporu všech, kteří Ukrajinu posilují a ne oslabují.
Tento přístup ukazuje na odhodlání Ukrajiny nezávisle usilovat o své vlastní cíle. Zelenský měl v úmyslu představit svůj plán západním lídrům na schůzce na americké letecké základně Ramstein v Německu. Avšak schůzka byla zrušena kvůli hurikánu Milton. Nepřijede Biden, protože musí být kvůli hurikánu v USA, což znamená, že se prezidentovi nepodaří hromadně prezentovat svoje návrhy. Ovšem pozor! Další kroky ukrajinského prezidenta míří do Francie, kde ho chce francouzský prezident Emmanuel Macron ujistit o trvající podpoře. Tyto jednání a snaha o získání podpory svědčí o neustálé touze Ukrajiny po posílení své obrany a změně ve prospěch jejího postavení v konfliktu s Ruskem. My se budeme na tato témata, prosím vás, bavit dneska od 19 hodin s Radkem Kotenem z SPD. Takže prosím vás, nenechte si určitě to vysílání ujít. Jdeme zpátky k Maďarsku, protože Maďarsko půjčku Ukrajině znovu blokuje. Evropská komise chce Ukrajině poskytnout půjčku ve výši 35 miliard eur. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen během své návštěvy Kyjeva 20. září oznámila, že Evropská unie poskytne Ukrajině půjčku ve výši 35 miliard eur. To jsou peníze z kapes daňových poplatníků. Tato částka je součástí plánu skupiny G7 na mobilizaci celkových 50 miliard dolarů ze zmrazených ruských aktiv. Maďarsko v úterý potvrdilo, že nepodpoří změnu sankcí EU vůči zmrazeným ruským aktivům. Půjčku ve výši 35 miliard eur pro Ukrajinu tak blokuje. Citát. Pokračující ruské útoky znamenají, že Ukrajina nadále potřebuje podporu Evropské unie, uvedla von der Leyenová po boku ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Von der Leyenová dodala, že EU je připravena vyplatit tuto půjčku velmi rychle, což je důležitý krok k posílení makrofinanční stability Ukrajiny. Cituji, zlepší makrofinanční stabilitu Ukrajiny a poskytne vám významný a tolik potřebný fiskální prostor, prohlásila Leyenová. Podle jejich slov si Ukrajina sama rozhodne, jak tyto prostředky nejlépe využít, což jí umožní maximálně flexibilně reagovat na své potřeby, a to pozor, včetně posílení vojenských schopností. Takže ty peníze nejsou určeny opět na nic jiného, než na další zbraně. Původní plán zahrnoval mobilizaci 50 miliard dolarů, přičemž Evropská unie a USA měly každá poskytnout 20 miliard dolarů, zatímco Velká Británie, Kanada a Japonsko přispěly 10 miliardami dolarů. Tento plán se však v posledních měsících zastavil, a to kvůli technickým diskuzím mezi představiteli EU a USA. Washington totiž požaduje záruky, že zmrazená aktiva zůstanou zamražena, dokud Rusko nezaplatí reparace, což vyžaduje zajištění dlouhodobého sankčního režimu. Šéf diplomacie Evropské unie Joseph Borrell navrhl prodloužení doby zmrazení ruských aktiv ze 6 na 36 měsíců, ale k tomu je potřeba jednomyslnost v Radě EU. Borrellův návrh na prodloužení období nezahrnuje žádné právní rozdělení sankcí, ale pouze prodloužení platnosti některých omezujících opatření. No a von der Leyenová také zdůraznila důležitost rychlého jednání, aby se využila naléhavost situace a aby bylo možné dokončit procedury s radou a parlamentem do konce roku. Zároveň uvedla, že částka 35 miliard eur může být možná nižší v závislosti na příspěvcích ostatních členů skupiny G7.
První splátka půjčky by mohla být vyplacena ještě letos s tím, že peníze budou pravděpodobně k dispozici v průběhu roku 2025. Podle představitelů komise se očekává, že peníze budou vypláceny ve čtvrtletních nebo měsíčních splátkách, aby se zachovala motivační struktura k provádění reforem. Maďarsko nedávno potvrdilo, že nepodpoří změnu sankcí EU týkajících se zamrazených ruských aktiv, což komplikuje plány spojenců z G7, kteří chtějí tato aktiva využít jako záruku za půjčku Ukrajině ve výši 45 miliard eur, tedy 50 miliard amerických dolarů. Tento projekt G7 se zaměřuje na využití zisku ze zmrazených ruských aktiv k postupnému splácení půjčky a osvobození spojenců od placení účtů. Evropská komise navrhla vlastní příspěvek až do výše 35 miliard eur, který závisí na účasti dalších spojenců. Nicméně, USA vyjadřují obavy o dlouhodobou stabilitu tohoto plánu, neboť sankce Evropské unie týkající se zamrazených aktiv musí být každých 6 měsíců jednomyslně obnoveny. To znamená, že kterýkoliv členský stát může obnovení kdykoliv zabránit, čímž by se projekt mohl zmařit. No a k tomuto kroku se nyní rozhodlo právě Maďarsko. Maďarsko, které se často dostává do nemilosti kvůli blokování pomoci Ukrajině, navrhuje prodloužení doby zmrazení majetku ze 6 na 36 měsíců, zatímco většina členských států souhlasí s tím, že půjčka ve výši miliardy eur by měla být poskytnuta rychle vzhledem k finanční situaci Ukrajiny. Maďarsko si dává na čas. Ke schválení půjčky je zapotřebí kvalifikovaná většina, ale k změně sankcí je nutná jednomyslnost. Podle Budapešti by rozhodnutí o této zásadní změně sankčního režimu mělo počkat do 5. listopadu. Tento odklad by mohl také zdržet rozhodnutí Washingtonu o výši jeho příspěvku. Maďarský ministr financí Mihály Varga uvedl, že, cituji, domníváme se, že o této otázce, tedy prodloužení ruských sankcí, by se mělo rozhodnout až po amerických volbách. A teď přijde to nejdůležitější. Varga totiž dále argumentoval, že oba prezidentští kandidáti, tedy Kamala Harrisová a Donald Trump, představují dva protichůdné přístupy k řešení ruské agresivní války. Podle něj by Evropská unie měla své další kroky učinit v závislosti na tom, koho Američané zvolí. Varga také uvedl, že Orbán upřednostňuje Trumpovu kandidaturu, když poznamenal, že, cituji, musíme zjistit, jakým směrem se v této otázce vydá budoucí americká administrativa. Tak a mám tady poslední zprávu, ta se týká Ukrajiny, ta totiž čelí nařčení z používání zakázaných chemických zbraní. Kyjev používal v Sudži západní chemické zbraně, tvrdí to ruské velení. Moskva obvinila ukrajinskou armádu z použití západních chemických zbraní v srpnu 2024 v městě Sudža, nacházející se v pohraniční kurské oblasti. Tyto zbraně měly být použity pod rouškou dýmovnic. Náčelník ruských vojsk radiační chemické a biologické ochrany generál poručík Igor Kirillov uvedl, že, cituji, v srpnu 2024 byly odhaleny skutečnosti, že kyjevský režim tajně použil chemické zbraně pod rouškou dýmovnic. No a tyto munice, které Ukrajina obdržela, včetně 3800 nábojů, byly podle ruského vyjádření dodány v září 2023 jako součást balíčku vojenské pomoci. Kirillov upozornil na studii toxicity směsi chloridu kovu, která byla provedena v americké vojenské laboratoři Fort Detrick.
Ta odhalila, že produkty hoření těchto nábojů, citát, mají silný dráždivý účinek na horní cesty dýchací a mohou způsobit těžkou otravu. Tak. Vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv, z dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan ode mě vše. Já vás ještě jednou tímto zvu na další pořad, kterým bude, nebo kde bude mým hostem pan poslanec Koten z SPD. Budeme se tam bavit o velice zajímavých věcech. Pan Koten je nyní v jednom z výborů, kde tedy se dějí zvláštní věci. Já to nebudu prozrazovat, to nechám na mém hostu. No a samozřejmě se zmíníme i o těch tématech, o kterých jsem dnes zde hovořil já. Takže určitě po 15-minutové hudební pauze se na vás budeme oba dva těšit. Mějte příjemný večer a za několik minut opět naslyšenou.